Chrám svatého Gorazda v Olomouci je významnou historickou památkou. Pojďme se na něj podívat. Chrám svatého Gorazda byl postaven ve 30. letech 20. století podle návrhu Vladimíra Fischera, známého olomouckého architekta. Je postaven v novobyzantském stylu a nese jméno světce, který byl žákem Cyrila a Metoděje. Náš chrám, tak jak i celá československá církev, byl zasažen udalostmi Heindrichiády, kdy byli zatčeni parašutisté. Byl zatčen vladyka Gorazd, který je iniciátorem a budovatelem, takým hlavním tým pohonem, aby tento chrám vznikl a fungoval. A vladyka byl zatčen, popraven a chrám potkal taky takovej osud. Byl fašisty zavřen a potom přišlo také nešťastné to období komunismu, kdy taky chrám prošel svým obdobím, že nefungoval jako tu svoji hlavní funkci nevykonával pro modlitbu, ale byla zde knihovna a takové další věci. Až potom s tím příchodem demokracie, tak se jako i v našem chrámě obnovily takové už velké modlitby. Tento architektonický styl čerpá inspiraci z tradiční byzantské architektury, která je typická pro pravoslavné chrámy. Během druhé světové války sehrál významnou roli v odboji proti nacismu, za což byli někteří duchovní popraveni. Interiér chrámu svatého Gorazda je typický pro pravoslavné kostely. Najdeme zde bohatě zdobený ikonostas, svíce a atmosféru klidu a modlitby. Často přicházejí turisti, vlastně chrám je, dá se říct, otevřen proto, aby zde mohl vstoupit každý člověk, nehledíc na národnost, na víru, na sociální status. Každý může do chrámu přijít, podívat se a nebo i zeptat se na nějaké věci, které ho ohledně víry zajímají. Pravoslavný chrám svatého Gorazda v Olomouci je nejen významnou duchovní stavbou, ale i místem, které připomíná důležité historické události. Ať už jste věřící, nebo jen milovníci historie a architektury, určitě stojí za návštěvu.